Tak Majku Bátová, co symbolizuje váš příspěvek? Já jsem ho, nevystačil jsem ho, jakoby proto, že bych vám ho chtěl ukázat úplně, ale protože tady cinká o řetízek, takže říkají kolegové, že cinká. My to máme, pár kolegů to máme, kteří jsme skončili na UOZ a skončilo nás tam v ten první okamžik 7 a pak jakoby, takže asi 20 přívěšků, takže když je uvidíte, a Pavel Hanták byl ten, který to nastartoval a vlastně ten přívěšek nám nechal udělat, kde máme vzadu svoje jméno a příjmení a krevní skupinu a kde jsme se narodili a číslo osobní známky a pak tady máme, to jsou oči v takové kukle a potom tam máme latinsky popsáno a v češtině to znamená čest není na prodej. A já když vám ho ukážu, tak to aj blízko. Já si zatím hrozně stojím a my jsme si to tehdy nechali 2016, kdy jsme se Chovancovi nevohli tuhýmu laubemu a těm dáječkům a od té doby to nosím. Nesundal jsem to a věřím tomu strašně, protože fakt čas není na prodej a myslím si, že ani čas není na to, aby jsme nějakým způsobem se nechali prodej. Já jsem to ani neudělal a pořád si jdu svou cestou, takže Dášo. To je to přívěšek, jestli vám to tak stačí, klidně napište, když tak já vám ho vyfotím klidně blíž. Tak.